Vítejte u nového videa. 71% zemského povrchu pokrývá voda, takže je nevyhnutelné, že v oceánech žije velká spousta živých tvorů. V tomto videu vám ukážeme 10 největších oceánských monster všech dob. Jste na tomto kanálu nový? Určitě se přihlaste k odběru a klikněte na zvoneček. A předtím také lajkněte video. Číslo 10. Mosasaurus, který mohl dorůst délky až 18 metrů, pochází z vyhynulé skupiny dinosaurů, kteří kdysi žili v našich oceánech. Byli to šupinatí plazy, kteří občas museli vylézt na vodní hladinu, aby se nadechli kyslíku. Pokud jste viděli film Jurský svět z roku 2015, Mosasaurus byl obřím zvířetem, které vyskakovalo z vody, aby se nakrmilo. Název Mosasaurus doslova znamená ještěr z mže. Protože první skameněliny a lebky byly nalezeny koncem roku 1700 ve vápencovém lomu poblíž řeky Mže v nizozemském městě Maastricht. Zpočátku se předpokládalo, že lebky patří krokodýlům a velrybám. Čelesti mosasaura byly silné a dokázaly snadno trhat maso a lámat kosti. Stejně jako hadi dokázal svou kořist spolknout v jednom kuse. Mosasaurus pravděpodobně vyhynul na konci křídy, asi před 66 miliony let. Číslo 8. Dnes už průměrná délka obří olihně mezi 10 a 13 metry je děsivá. Ale podle řady studií, které provedl vědec Charles Paxton, v oceánech s velkou pravděpodobností plave obří olihně dlouhá 20 metrů. Aby dospěl ke svému obřímu odhadu, zhromáždil a prostudoval více než 100 let údajů o pozorování olihní a pozůstatků nalezených v žaludcích vorvaňů. Mezi jeho sbírkami je i obří oliheň vyplavená na břeh v roce 1879 v zátoce na Novém Zélandu. Jejíž tělo bez chapadel měří 2,7 metru. Na základě těchto údajů Charles tvrdí, že existuje 99,9% pravděpodobnost, že existuje obří oliheň, která není kratší než 20 metrů. Protože obří olihně obvykle žijí v oceánu v hloubkách 300 až 600 metrů, nemáme o nich bohužel tolik informací. Číslo 8. Šastasaurus je s délkou 21 metrů největším známým mořským plazem na světě. Je pojmenován podle kalifornského státu Shasta, kde byla v 19. století objevena fosílie paleontologem Johnem Merriamem. Šastasaurus patřil do vymřelého rodu mořských plazů ichthyosaury a vážil až 75 tun. Podobně jako velké velryby museli doširoka otevřít tlamu, aby vytvořili jakýsi podtlak, který mohli vysát veškerou kořist. Živili se především olihněmi, hlavonožci a menšími rybami. Pokud šastasaura uvidíte, můžete ho také trochu přirovnat k dnešním delfínům. Číslo 7. Plejtvák myšok je druhým největším žijícím živočichem v oceánu. Tito mořští živočichové mohli dosahovat délky až 22 metrů. Zvíře má štíhlé tělo a snadno udrží rychlost 37 km za hodinu. Existují dokonce záznamy, při kterých plavaly rychlostí téměř 46 km za hodinu. Bohužel ve 20. století byl plejtvák myšok hodně loven a stal se ohroženým druhem. Než se tak stalo, měla populace čítat více než milion jedinců. V nejnižším bodě však stále žilo asi 38 000 jedinců. Ale v současné době se odhaduje, že se jejich počet opět blíží 100 000 jedinců. Když má velryba hlad, otevře svou obrovskou tlamu a filtruje kryl, plankton a malá hejna ryb. Za den sežerou asi 1800 kg potravy. Další zajímavostí je, že plejtváci se mohou dožít věku 80 až 90 let. Číslo 6. Megalodon v tomto seznamu samozřejmě nemůže chybět. Toto děsivé zvíře mělo být vyhubeno již před milion let. Zůstává největším žralokem, který kdy žil v oceánech. A také jednou z největších paryb vůbec. Někteří vědci se domnívají, že mohl dosahovat délky 25 metrů. Vědecké jméno žraloka Carcharocles megalodon znamená obří zub. Největší objevený zub megalodona měřil 19 cm. Podle některých vědců měl megalodon také nejsilnější skus ze všech živočichů a dokázal snadno rozdrtit auto na jeden zátah. Není tedy divu, že patřil ke špičce predátorů. Lovil především delfíny, další velké mořské savce a dokonce i velryby. Pokud vás megalodon fascinuje, doporučuji vám zhlédnout film The Meg z roku 2018. Dejte mi vědět do komentářů, jestli jste tento film viděli. Číslo 5. Už vidím, jak si říkáte, proč není plejtvák obrovský číslo 1. Je to proto, že existují i jiná zvířata, která jsou ještě větší. Plejtvák obrovský však je považován za největšího živočicha všech dob. Jeho délka se pohybuje od 24 do 30 metrů. Abyste si udělali jasnější představu o tom, jak je to dlouhé. Průměrné rodinné auto je dlouhé asi 4 metry. Pokud tedy necháte v řadě za sebou něco přes 7 aut, dostanete jeho délku. Nejtěžší plejtvák obrovský všech dob měl neuvěřitelnou hmotnost 190 tun. To odpovídá 30 africkým slonům. Jejich srdce má velikost malého auta a na jeho jazyku by mohlo stát více než 11 lidí. Plejtváci obrovští však nejsou jen velcí, ale také velmi hluční.
Ve skutečnosti patří se svými 188 decibely k nejhlučnějším živočichům na světě a jsou hlasitější než proudové letadlo, které startuje při 140 decibelech. Pokud se tedy někdy budete potápět s velrybou, nepřibližujte se k ní příliš blízko, protože zvuk vám může snadno roztrhnout ušní bubínky. Číslo 4. Hlístouni jsou velké protáhlé ryby, které patří do čeledi hlístounovitých. Jsou to velmi vzácné ryby a podle starých spisů byly poprvé spatřeny v roce 1772. Ale není o nich známo mnoho informací, protože žijí v hlubokých oceánech v hloubkách až 1000 metrů. Jsou známy jako nejdelší kostnaté ryby s průměrnou délkou 11 metrů. Existují však exempláře, které mohou být dlouhé až 33,5 metrů. Někdy jsou hlístouni vyplaveni na břeh pláže. Původně se předpokládalo, že se tak děje při zemětřesení, ale jiní vědci tvrdí, že nejsou příliš dobrými plavci a že je proudy vytlačují na hladinu. V historických příbězích jsou hlístouni také přirovnávány k obrovským mořským hadům, ale pokud víme, nepředstavují pro člověka hrozbu. Číslo 3. Obří meduza, známá také jako talířovka obrovská nebo s anglickým názvem Lion's Mane Jellyfish, je jedním z největších známých druhů meduz, které mohou dosahovat délky až 36,5 metru. Největší exemplář objevil v roce 1865 Alexander Agassiz u pobřeží Massachusetts ve Spojených státech. Název je odvozen od dlouhých, hustých a chlupatých chapadel, která visí ze spodní strany jejich těla a připomínají hřívu lva. Jejich tělo může dorůstat průměru až 2,5 metru a je na něm připojeno 8 skupin chapadel. Každá z nich má 70 až 150 chapadel v závislosti na velikosti meduzy. Tato chapadla používají k ochromení kořisti, jako jsou ryby, koříši a jiné meduzy. Toto žáhnutí je také pro člověka velmi bolestivé a přestože není jedovaté, může vyvolat alergické reakce. Krása těchto meduz spočívá v tom, že se vyskytují v mnoha různých barvách. Číslo 2. Měchýřovka portugalská je někdy zaměňována za meduzu, ale ve skutečnosti se jedná o siphonofora. Siphonofora je kolonie tvořená stejnými jednotlivými organismy, které se spojí. Měchýřovka portugalská neumí plavat, ale k pohybu ve vodě využívá vítr a mořské proudy. Její chapadla mohou dosahovat délky 50 metrů a živočich také přenáší nebezpečný jed. Existují příběhy, kdy se do chapadel zamotali lidé a nepřežili. Živí se především malými rybami, korýši a dalšími bezobratlými. Kromě karety a měsíčníka nemají žádné nepřátele. V některých případech jsou také vyplaveny na pláž, takže pokud na nějakou narazíte, nedotýkejte se jí. Byli jste varováni. Číslo 1. Bloop je nejen největší morská příšera číhající v oceánu, ale také nejzáhadnější. V roce 1997 naslouchali vědci sopečné činnosti v jižním Pacifiku, když jejich hydrofony náhle zachytily pod vodou silný a extrémně hlasitý zvuk. Protože zvuk přetrvával 7 minut a měl klesající výšku, vědci se domnívali, že pochází od obrovské oceánské příšery. Zvuk nazvali Bloop a odhadli, že zvíře je dlouhé neuvěřitelných 76 metrů. V roce 2014 se však tvrdilo, že zvuk Bloop pochází z bourání antarktického ledového šelfu. Tato teorie však nebyla nikdy potvrzena. Jiní vědci se proto domnívají, že vzory a variace uvnitř zvuku naznačují, že pochází od obří mořské příšery. Jakého největšího morského živočicha jste kdy viděli? Dejte mi vědět v komentářích. Pokud se vám video líbilo, dejte mu palec nahoru. Pokud se chcete podívat na další videa, která jsme natočili, klikněte na jedno na obrazovce nebo se podívejte na kanál. Děkujeme za zhlédnutí a nashledanou příště.